Letošní kurz licence B pro hokejové trenéry končí. Poslední třetí část uchazeči o trenérské Bčko absolvovali na ledě nebo blízko ledu. Jednu ze skupin jsme zastihli v pražské aréně Škoda Ice Rink. Tento týdenní kurz je první ze 4 termínů, kdy trenéři můžou ukončit výuku specializace trenérské licence B. Budou následovat ještě další 3 termíny, a to v Přerově, ve Znojmě a v Litoměřicích, kam se samozřejmě trenéři můžou přihlásit, nebo už se přihlásili, a celkem vyjde 100 nových trenérů licence B v letošním roce a závěrečná zkouška je ukázkový trénink s vlastními dětmi ve vlastním klubu za přítomnosti regionálního trenéra českého hokeje, který bude hodnotit a rozebírat jejich konkrétní tréninkovou jednotku. Mezi novými proškolenými trenéry jsou zajímavá jména. Z B licencí budou moct na let teď vyjet třeba Jaroslav Hlinka, Tomáš Netík, Pavel Kolařík, Jakub Čuta nebo bývalý obránce Sparty Pavel Šrek. Kurs se skládal ze 3 nějakých fází. Já si myslím, že ta první fáze pro mě byla nejzajímavější a nejvíc přínosná. Tam byla spoustu opravdu ta fyziologie, to jsou věci, které mě zajímají, a tam jsem opravdu čerpal ty informace. Pak už dál to bylo takový, jelikož ten hokej člověk zná, tak spoustu věcí my už je známe, takže absolvuju to, je to myslím, že věc, která je přínosná, a je dobrý, že takovýhle věci jsou, a ty kluci ty to berou, a ty je to fajn tady. Dávejte bacha, jo? Tady zkus. Jak už bylo řečeno, závěrečná třetí část kurzu se uskutečnila především na ledě. Trenéři měli možnost podívat se na různé varianty tréninkových jednotek a všechno si sami vyzkoušet. Dneska byli liberecký trenéři Jirka Berman a Vojtěch Fiala a jejich úkolem bylo přiblížit problematiku herních činností jednotlivce obrany a herních kombinací obraných plus organizaci tréninku na ledě. Pro nás bylo zásadní ukázat trenérům cvičení pro sportovní třídy, kde jsme kladli hlavně důraz na hry, a samozřejmě pustit se do her s dětma v první třídě, v druhý, který nechápou, je prostě obrovsky těžký, ale doufám, že trenéři na základě toho, co jsme si říkali ráno, takže viděli v praxi, jako co tím myslíme, a u těch starších, tak tam to celkem odsejpal, protože ty kluci už chápou a vědějí, co a proč mají dělat. Ty kluci z Liberce ukázali, jsou hodně zkušený, že vědí, co dělají, je vidět, že to tam mají propracovaný, že tam mládež celkově tam skvěle pracuje, je vidět, že se to odvíjí takhle na chlapech, a myslím, že nám ukázali hodně, jak se to dá propagovat ten hokej. A doufám, že takhle bude fungovat i v menších klubech, no, protože je určitě rozdíl Liberec, kde máte na tréninku x hráčů kvalitních, a snad to takhle půjde i v menších klubech. No. Dneska nám ukázali spoustu cvičení, kde to tak jde, tak snad to bude v pohodě. Trošku to bylo složitější pro ně, protože ty kluky neznají, ty kategorie byly smíchaný, přesto přeze všechno, myslím si přesně, jak říkáte, odsejpalo to, mělo to hlavu a patu a zvládli to perfektně. Ano, na ledě to skutečně odsýpalo. Jednou z hlavních priorit nových trenérů z licencí B by mělo být maximální využití času stráveného na ledové ploše, tedy co nejlepší organizace tréninku a efektivita. My chceme, aby byla využitá tréninková jednotka, aby byl využitý čas, aby nebyly prostoje a aby trénink a jeho obsah byl přizpůsobený i jednotlivým hráčům, jednotlivým dětem a jejich úrovni. To znamená, můžou být tréninky na ledě, kde jsou rozdílné věkové kategorie, s tím, že samozřejmě každá věková kategorie má svoji skupinu výkonnostní a v této skupině provádí trénink. Hraj skupě, uvolni se, přihraj to, máš 3 možnosti přihrávku. No, my vlastně prostor nechceme vůbec žádný, to znamená, čím jsou ty děti menší, tím by se mělo kreslit. My kreslit moc chcem vysvětlovat spíš ukázkou. Samozřejmě, že někdy je potřeba cvičení nakreslit, ale třeba speciálně tady ty hry, když člověk jenom načrtne, tak oni pochopějí a velmi rychle se chytnou i tu ostatní. Samozřejmě chcem, aby v tréninku co nejméně času jsme strávili u tabule, ale aby se prostě bruselo, aby ta hodina byla maximálně využitá. Je vidět, že prostě už fakt vědí, co dělají, že to tam odsejpá, že na hráči mluví, že v podstatě všechno ukazují, vůbec tady nekreslí ty cvičení, všechno jde prostě jak má, a děti prostě vnímají, vlastně čím je to rychlejší, čím mají méně času dělat jako věci kolem, tak tím víc na to soustředějí, a musím říct, že tohle je fakt jako velká paráda, jak to dělají. No. A jaký je ideál, kolik minut v hodině by mělo být opravdu využito na maximum?
Tak pokud se bavíme o nějakým ideálním stavu, tak bychom chtěli, aby to bylo minimálně 40 minut z hodinové tréninkové jednotky. Bohužel ta praxe je někdy naprosto odlišná. Samozřejmě na to má vliv i zapojení her, využití herní části, herní formy tréninku a procentuální využití drillu. Je velice pozitivní, že bývalí úspěšní hráči se chtějí vzdělávat. A to, co se během své hráčské kariéry naučili, chtějí vrátit zpátky českému hokeji, tedy svým nástupcům. Hlavní je se nebát a naučit se získané zkušenosti co nejlépe využít. Já už vlastně jeden rok trénuji dorost ve Spartě a byla to pro mě nová věc a začal jsem s tím tak jako, že úplně přesně jsem nevěděl, do čeho jdu, ale až překvapivě sám mě to překvapilo, jak mě to chytlo. A myslím, že nejenom i z povinnosti, člověk si to Bčko musí udělat, ta kvalifikace je tam dobrá, ale i sám jsem měl prostě zájem určitý tyhle ty věci, hlavně, jak bych to řekl, ty školní, když jsme se učili tu fyziologii a tohleto, tak to bylo věc, která mi chyběla.